že budeme mít kde zkoušet. Zkoušet? Zde? Profesor Markus mi řekl všechno o vašich plánech na tento týden. Cože? Koncert. Tak ten s těmi hudebními nástroji, že? Paní Wilberforsová, dovolte, abych vám představil pana Robinsona. Ahoj, zlato. Můžeš mi říkat Harry. Je nesmírně temperamentní. Já jsem pan Lawson. Máte naprosto pravdu. Představte si. Pánové, mám tady pro vás ten čaj. Vy jste mi lhal, profesore. Cože? Vy nejste žádní hudební amatéři. Jste profesionálové.